Tento týden jsou u nás volby. Volby, ke kterým chodí stále méně lidí. Volby, které před 4 lety dali moc v kraji komunistům a socialistům. A právě tento týden to můžeme změnit. Vy i my z TOP 09. Nabízíme odpovědnost, čestnost i transparentnost v rozhodování a hospodaření. Bez dotačních mafií, které dnes v krajích panují. Bez omezování svobody. Bez šikany, jako je elektronická evidence tržeb. Každý pro svůj rozvoj potřebuje bezpečí. My i celá Česká republika. Bezpečnost je naše odpovědnost. Nebudeme ji mít bez spojenců, bez Evropy a bez NATO. Nezachrání nás ploty, ale spolupráce. My jsme součástí Evropy. Neexistuje my a oni. Jsme to my dohromady. Musíme dát víc peněz do vzdělávání. Udržet smír ve společnosti. Abychom mohli vůbec mluvit o naší budoucnosti. Víme, že je nutné řešit důchody. Víme, že je třeba uvolnit ruce podnikavým lidem. Nebudeme je urážet, nejsou to zločinci. Odměna za práci musí být vyšší než dávky. Dejme lidem větší šanci pracovat a mít z práce užitek. Jsme pracovitý národ. Když nám stát nebude házet klacky pod nohy, dokážeme víc. Současná vláda prosazuje zákony, které omezují naši svobodu. Chce nás udělat závislými na státu. Žádáme vás o důvěru, abychom to mohli zastavit a zvrátit. Věříme vám, občanům této země. Věříme, že oceníte, když se někdo nebojí pojmenovat nepopulární věci. Musíme si říct o svoji svobodu. Tudíž vás prosím, přijďte k volbám 7. a 8. října. A zvolte svobodnou budoucnost pro nás, pro všechny. Věříme vám. Věříme vám. Věříme vám. Věříme vám. Věříme vám. Věříme vám.